A Ebínka, naše Ebí. Uličnice. Ebínko. No počkej, takhle blízko nechoď, to tě nemůžu natočit. Ukaž, jaká seš dračice, nechoď za mnou. Ebi. Bude asi rozmazaný. Jak s tím furt hejbu. Býma a Ebi. A dej jim Angel na pomoc. Čau. Nekousej mě. Esmino, ano. No, Ebinka má kostičku oblíbenou. No, nedej se, Ebi, ano, nedej. Nedej se. Dobrý.